Tyhle, to bude hrozný, já se budu teď rozcházet s Faro, ale nebude se mi chtít. To bude legrace, tady budu dělat, ne, mě to vlastně sám zbaví ta hra. Ale chápu, že není na stream atraktivní. Jo, tady máme zase, že čekáme na, já teď vám můžu povídat vlastně, čete. Protože zase čekáme klasicky na to, než se udělá pyramída a budeme dělat další level. Tak já to tady zkusím nějak zrychlit. Že jsi to dělal tady, že jo? Jo, jo, ty vole, profík jsem. Ty vole, no. Nevím, no. Ne, prostě ho to budu. Je tady někdo v chatu, komu se potom bude stýskat? A je vás tady 146, jo, takže jestli bude 20 jedniček, tak je to málo. Buďte drsní, buďte drsní. Krom mě. Ne, jo, já si to budu hrát sám. Normálně si to budu hrát sám. Asi teda. Romanovi se potom bude stýskat, to jsem nečekal, to by se to líbí, jo? A ty jsi to hrával? Já jsem v dluhu, jak to? Jak to, že jsem v dluhu? Já myslel, že jsem tady už všechno vyfixnul. Dobré. Kultura, prosperita, monumenty, královské hodnocení. OK, nejsme na tom úplně dobře. Já mám retrostředy rád. Retrostředy budou vždycky. Jo, jakože jenom... Já se k tomu můžu někdy pak vrátit, ale... Mám pocit, že to tady moc lidí netankuje. Cezar Trojka, co se trojka mě strašně bavili, no. A asi někdy toho Zeuse? Protože já mám nejraději antický Řecko a Zeuse jsem nikdy nehrál. To je třeba pro mě jako skvělá volba, jo. Zase máme naštěstí 122 debenů. No, čete. Takhle skvěle se máme. Takže. Ne, už nemáme zase. Dobře. OK. Je problém, že se tam vždycky pak přestanu orientovat, no. Ale měď zatím asi nepotřebujeme, takže nebudeme dovážet. To jsme dělali na útoky tady, co byly, to si pamatuju, takže dobrý. Black and White znám, ale nehrál jsem ho úplně, když jsem byl malý, no. Po čem se nám bude stýskat? No, po Farao. Už si napíš jedničku, přesně. Já vím, Bobočko, nebo já jsem tě slyšel. Dar od sousedů. 48 ingotů mědi. Ha! Yes. A to není měď totiž. To zase kecá ta hra. On totiž tady jde debilní překlad. Musíš Black and White aspoň jednou vyzkoušet. OK. Black and White bychom viděli jakýsi otec. Jak to? Jak to? To je takový, jak si tam hrajete na boha, ne? Nebo ne? Já si myslím, že jsem to fakt jenom nainstaloval, pustil. Bylo to na mě hrozně takový jako volný, takový jako strašně free, když jsem byl malej a... Nekašel jsem se na to. Máš tam to zvíře na výchovu. Oh, OK, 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 OK. Ale to zvíře, že jo? Příšerku, no tak to je. Tak, už máme prachy, protože nepotřebujeme kov a vlastně posádku už docela máme, že to mělo být v pohodě. Bráníme si tím tu pyramídu. A čekáme tu na... Na tohle, že jo? Jasně.
Vápenec, ale my ho budeme potřebovat vyvážet jinak. Takhle na 10 bloků, ať si to furt skladujeme. A uvidíme, co to udělá. Klasický guvernér, protože si přijel dar 40 ingotů mědi od Medium, město Medium požaduje. Jo, dostali jsme dárek a pak za tebou někdo přijde a řekne ti, hele, ale vole. OK, dobře, no. Jsou svině. Jsou normální svině. Dobře. Nebudem to vyvážet vůbec. To je těžká mapa, co mi zdá. Jo, tady už mám tedy. Ha! Máme první patro pyramidy! Jo, jak jsou na tom bohové? Rozčilení, nespokojení, všichni jsou nasraní. OK, dáme pár tošků. Místní bůh je Sutech. Takže Sutech. Já mám moc prachu, doufám, že si toho budeš Sutechu vážit. A zbylým tady dáme. Svatyňky. Area, svatyňka Praha. A radši ještě i svatyňku teda Sutecha, aby nebyl nasranej úplně. Prdnem. Paráda. Uspokojen. Okay. Jo, my nemáme dřevo, že jo? Oni potřebují dřevo. Oh fuck, kde to mám všechno brát? Toto! Mám všechno brát. Tady to je dřevo. Klikni na dovoz. What? Jo, nemám možná ještě. Ajajajajaj, tady se dováží totiž. Nemáme prachy. Nemáme prachy! Pěkně v hajzlu. No, vím, že jsem v dluzích furt, no, ale jako co mám dělat? Je pravda, že teď jsem si koupil, co jsem si to koupil. Kupujou další nádobí, plátno, měď, pivo, takže další pivo a papyrus, OK. Když s tím dneska budeš končit, chceš spolu další mise ve smyslu history okruhu? Asi ne, protože já si to fakt možná dám jako off stream. Ještě se to rozmyslím, jo? Ještě musíš posečkat. Každopádně my jsme v hajzlu s prachama. Takže, co já budu muset udělat je, že tohleto dneska budu muset určitě fixnout. I první co... Co jsi tady vydělal spousty prachu, tak ty sám sobě dám. Já sám sobě, městu. A jak to je z nezaměstnaností? 20%, skvělý. Jako neskvělý, ale tím pádem budeme moct víc vyrábět. A bude to chtít podle mě víc... přístav a přístav. Víc toho nádobí. Jo.
Smrdnem hrnčiství. Jedno druhý. Třetí. Čtvrtý. A to by bylo, aby to nefungovalo. A tady... máme s pivem. Pivo jede akorát, že jo? Jo, pivo vypadá, že jede akorát. Jo, jasně. Dal bych si pivo, čete. What? On pěkně posral teď. A ah, tady se dá ještě. Aha. Ještě nevyužil a tady taky, jasně. Proto jsem to dělal, už jsem doma. Takhle, a teď se tady dělá jen to zavlažování. Takhle, že jo, myslím. Jo. Bude chtít ještě jeden P tábor, asi. No, co jsem nevěděl, ok. Shit. Ok, když ho dám sem. To by mohlo být. S tím, to už jsem... No, takže... Takže takto. Tím pádem budu moct víc udělat výroben piva. Bude úplně v pohodě. Kde se to dělá? Tady. Pivovárky, pivovárky. Tak, tři. Ideální. Jsme trošku sklepli. P. Tady ještě teoreticky můžu udělat, koukám. Pencový lomy a ještě asi možná klidně, když to budeme, to se prodává totiž, že se napletu, takže. Se nebojím to nakotlit. Dluh nevadí, nevadí, my se z dluhu dostaneme. Investuji, investuji. A dáme se sem radši psickou stanici. Investment, přesně tak, Holontone. Přesně tak. Doufám, že to bude fungovat. A hlavně my jsme měli velkou nezaměstnanost, jo, 20%. Na 20 už lidi bývají hrozně ne, jako ne... nasraný, řekněme. A já potřebuji prodávat. Zásadním způsobem, takže... Protože jinak tu pyramidu nedám dokupy. Totiž potřebuju nechat dovážet a i dřevo. A dřevo je extrémně... extrémně drahý, bohužel. Mrknu si, jak to mám s daněma ještě, než mě jako napadá, když řešíme prachy. Ale to za chvilku prodáme, to je super. Kde to je? Já si vždycky zapomínám. Tady. Jo, to správně.
Malinko zvedneme, uvidíme, jestli se nenaserou. Pojďme. Trošku zatížíme obyvatelstvo daněmi. Vpád cizí armády za 2 roky. Ok, ok, ok. Tohle můžu už dát, super. Zároveň to teda začneme prodávat zase. No to je divný, že takhle fakt jako 300 bloků je úplně masec, jakože nechápu. Tak. Hop. Jdem na to. Já se teď dostal do střední říše, taky jsem si musel zahrát tady do Tycoon 2, abych měl nějakou změnu. To je hustý, víc, že to takhle jako vlastně, když jsi se nebáli vůbec takhle plánovat ty hry. Řešíš prachy, mrkně, co se prodává za jaké ceny. No, já vím, no. Já jsem teď zvýšil ten prodej, jako, abych měl prodej, jo, nádobí a všeho, takže. Ještě bych mohl dělat papyrus. Bych ho jo chtěl otočit, tak už budu mít prachy. Prachy, tak ještě asi zainvestuju do papyrusu. Tady možná udělám výrobnu papyrusu. Když nevím. Ten dluh je na hovno, jak takhle furt hotoním, protože já budu mít pak menší a menší královský hodnocení, no. Tak. Faron požaduje zboží. Ok, to si myslím, že vlastně je v pohodě, akorát bohužel já musím voser, musím dát, že se skladuje tady obilí. Třeba vápencový blok bude za vyšší cenu než nádobí, dřevo na dovoz možná i větší je cena než vápenec. Teď už ten vápencový blok dělám ve velkým a vyvážím ho, takže uvidíme. Asi i bez toho povídání, hele, už to máme, takhle rychlý to bylo. Tady zase zastavíme. Co tady nezasíráme. Dřevo už přivážíme. Aha, ok. Jo, už to tady, už to zase jede. To je super. No. Dar od Farona, ok. Díky. Ještě, že mě tím zásobuje. To je hodně už. Tak prachy máme už. Už jsme se z toho vybabrali, podle mě, z toho průseru. To radši uložím. Mé egyptské město je super název v sejvu. Potřebuji nám počet stříbrných pecek. U města říká, jak hodně to chtějí koupit. Měl jsem mapy, kde nádobí nechtěli tolik, ale samotný jíl měl 3. Jo, jasně, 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 jasně. Páci z armády, ok. Pak mrknu, mrknu se pak, co se dá ještě, když tě kapnu. Aha, myslím, že jsme v pohodě teď. Možná víc piva, ještě koukám. Tady bychom mohli ještě udělat. Jak jsme na tom, ještě tím přemýšlím, jak jsme na tom s jídlem. 7%. Na sobě na 6 měsíců, vidíme trochu více, já jsem si to myslel. Z toho důvodu tady mám ještě přichystaný tohle. Okay. Fuck. Strašný voser tohle. Ale nevadí. Nějak jsem to dal. Nějak jsem to dal, hlavně do pohody. P tábor, prosím. Jeden P tábor. Děkuji. Děkuji, jeden P tábor. Jedna šikana zaměstnanců. A zavlažovací příkopy. Tak trošku potuníme.
asi možná i zbytečně, ale co už. Už jste mě to naučili, tak to dělám. Jo, vidíte, jak tady slepě. Kuli ahojky. Ano, ano, ano. To kdysi byla vlastně jako, myslím si, že... Tyjo, nechci kecat, ale myslím si, že minimálně stejně slavná hra, možná ne-li potom slavnější, ale ano, ano, je to je úplně vlastně Cezar trojka reskinovaný, jsou tam nějaký nový věci, nový prvky. Stavíš tady, na rozdíl od Cezara trojky, takovéhle velikánský monumenty a až je dostavíš, tak je to jako jedna z konečných věcí, které většinou v tom daném levelu, v té dané mapě musíš udělat. Občas to bývá trošku repetitivní a trvá to dlouho, ale je to jako zajímavý. Je to míň rozmrdaný. Cezar trojka, když ho chceš hrát dneska, jenom jestli skuli chtěl hrát, hrála, ale že musíš mít Augustus mod, aby to nějak dávalo smysl. Tady už máš spousty vychytávek jako udělaných, protože to je trošku starší hra, takže hraje se to vlastně lépe. Akorát jediné, co mi vadí, je trošičku ty ikony, já si furt nemůžu zapamatovat, už jsem v nějakým nevím kolikátým 10. scénáři, 12. něco takového. Vpád cizí armády, není problém. Vyřešíme. Tak, tím se vyřeší tady jídlo. To je zásadní. To bychom měli. Tady koukám, nemám vypnutý obilí, což mi vadí. Jo, i jestli se nepletu, tak vyprázdnit, jakože by se potom sklady mohly vyprázdnit, myslím, že taky v Cezarově trojice nebylo, ale nejsem si tím jistý. Proti Vartézi, ahojky, mám koupený Cezar trojka na Steamu a s jediným, s čím měl problém, byla čeština, respektive interpunkce, háčky, čárky a tak. Já myslel, herně, že on nějak funguje, on funguje tak, že ty musíš hodně dávat bacha, kam ti vlastně ty jednotliví paňáčci chodí, protože tím symbolizují vlastně jakoby to, co někam dodává předměty a podobně, díky tomu se ti potom upgradeují jednotlivý budovy a tak podobně. A vlastně se tam dalo dost dělat blbě. Dneska tady třeba už u toho farao, tak máš, já nevím, kde to je, protože to furt nemůžu najít, jo, ale máš zátaras přímo tady. Já můžeš ho kamkoliv dát na tu silnici a máš hotovo. Oni se ti o to zarazí a jdou zpátky, čímž ti to se to nezdá, ale je to vlastně úplně zásadní věc pro tu hru. A to je strašně moc ti to zjednoduší fungování potom. A to v Cezarově trojice nebylo. Minimálně v tom, já jsem nehrál Augustus, ale ten druhý mod, ten právě ten bohužel druhý nejnovější a byl taky na prd vlastně docela. Za chvilku fajtíme, čete. Je to tu. Jde na to. Jdem na vás! To jste neměli dělat. Nebudem na nic čekat. Let's go. A teda sem projde ten, co tam potřebuje, třeba týto z bazaru. Jo, jo, přesně tak, no. Tak, to bylo všechno? Dobře. Můžete domů, padla. Tak to ani nebolelo. Tak to bude mít pater, ty vole, to jsem zvědavý, to bude veliký. A jestli se nepletu, tak ono u té pyramidy ještě to potřebuje tady ty věci. Jo, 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 jo. Já budu muset ještě naskladnit. A mám prachu dost, tak já to udělám teď. Nádobí a pivo zatím naskladnit můžu. A skladuji zásoby, nádobí a pivo. Protože proč nestrčit dovnitř pyramidy nádobí a pivo, že jo? Hladomor? OK. Někdo má hladomor, někdo má trošku problém a my to zase máme fixovat. To není fair. Proč to zase mám fixovat já? Dobře. Tak. Tak a konečně z domu? OK, OK. Tak obilí by snad mělo sem za chvilku.
jít, uvidíme. Jo, už to jede. To byla rychlovka. A nádobí. Všechno, jo. Odešleme a pivo taky. Tím pádem zbytek můžu prodávat zase. Pěkně normálně všechno, co máme. Nebát se toho, ne, vlastně blbost, nádobí potřebuji ještě pro naše lidi. Blbost, takhle. A pivo to samý, pivo taky potřebujeme něco pro naše lidi. Takže taky třeba takhle. Jo, to je cajk. Okay. Já myslel, že tvůj problém s farao jsou pártošky a ne ikony. No, mám udělat pártošku, jo, zase říkáš. Okej. Okay, Dáme sem chrámy, nebudeme se s tím srát. Sutek. Praha. Area. Máme prachy, takže se toho nemusíme bát. Woohoo! Tak, teď už doufám, že budu držet hubu. Tak, a potřebuji papyrus ještě vyřešit, jo. Papyrus je ještě taková bolístka, kterou tady máme, ale... My ho vyřešíme. Já totiž vím jak. Výrobna papíru. Raz, dva, tři. Nádhera. 4, 5. A najednou potřebujeme lidi. Ha! Tak, papyrus. Potřebuji rákos dovážet. Tak, pojď mi. A jdem. Slámu, myslím, skladujem, protože tam je srala, jo. Slámy máme 3 miliardy. Hral se to někdy Dwarf Fortress? Nehrálo. Myslím, že tam měť, jo. Dobře. Tyhle, mi všichni všechno dávají. Také se mi to líbí. Paní ve městě, Co to bylo? P tábor. A někdo zapálil P tábor, někdo tady nechce makat. No jo. Klasika. To si mohl myslet. Ne. Pěkně to tady bude a dám vám k tomu ještě, abyste mě nesrali. Já vám tomu dám hasičskou stanici, jo. Tak. Pane, si to nepotřebuji tam jít. Zatím to jde to docela dost mimo mě. Bohužel, menší požádání jsou techa, ok. Lidé jsou mnou neobyčejně potěšení, no tak to je paráda. Okay, tady to musíme zvelebit ještě nějak, asi koukám. Musíme dlažby nejdřív, protože prachu máme. Máme 3 prdele. To zase hoří? To je fakt hustý. Tam furt zapalujou. Tak. OK. A další obdivornosti. Máme prachy, dáme zahrady. Tak, a už vám ty doly nebudou připadat tak hrozný. Stačí trocha zahrad. Zas schořel. Já nevím, čete, co to tady jako má znamenat, jo, ale já jsem persistentní. Nechtěl bys někdy zkusit The Witness nebo Talos Principle? Bazo, můžem se klidně bavit, co bych chtěl zkusit. Já mám tolik her, co chci ještě zkusit, že nápadu zatím mám miliardu. Nemyslím to vůbec nějak zlé, prosím tě, jo. A... Takže můj problém je spíš jako vlastně, že
nejsem tak velký streamer na to, abych tady tak často mohl hrát. A tohle klidně, ale jedině v pondělky za trest, protože jsou puzzly a puzzly prostě jako 5 hodin v kuse je fakt za trest. Tak, všichni budou happy. No, to už je vyřešený. Tak, toho Bohdá nebude, aby nebyl nadšený z těch. Problém je, že den má jen 24 hodin, týden 7. To ne, jakoby, to zas ne. Tak nestíhám, rád bych tam na někoho delegoval. Mám též jen jeden život. Fishlet stream when. Teď, já nevím, jestli jste tady byli, ale pokud náhodou ne, tak pátek teď budu rušit, takže pátky, teď bude poslední pátek, který si dáme Housegate a Housegate budu hrát dál, ale budu hrát dost často off-stream a budu tuhletu XCOMovku docela dost dobrou, ale občas repetitivní hrát jenom s váma na streamu, když tam bude novej scénář nebo nová věc. Jorane, čau čau, vítám tě tady, děkuji moc krát za follow, vážím si toho follow streamera, že jsem přišel, zavítal a dal ten button. Takže pátky dám pryč a hodlám se věnovat hlavně sobě, hodlám chodit do sauny, hodlám, že bude hezky, protože teď bude hezky, tak chci chodit do stromovky, brát si hamaku a číst si tam knížky a věnovat se hodně sobě. Já jsem zjistil, že poslední dobou já vlastně buď to píšu scénáře, a nebo když dopíšu scénáře, tak streamuju, což je super, že hraju hry, ale pořád jako to není, že bych si dělal svoje úplně, a nebo jsem s rodinou. Už mi z toho trošku hrabe. Pátky rušíme navždy nebo jen do zimy? Zatím do neurčita. Neurčita. No se to čistě jako trapně prostě odvíjí taky od toho, kolik ten stream vydělává. Takže když vydělává míň, tak je zruším a místo toho si třeba najdu ještě jinou scenaristiku a dovydělám si ty prachy. Je to takhle. Žádný bait, jenom jednoduchá rovnice.